V rámci adventního období probíhají v mateřských školách tradiční vánoční zvyky. 5. prosince tradičně navštěvuje všechny mateřské školy Mikuláš s čertem. A tak jsem navštívila s kamerou děti v mateřské škole v Dlouhé ulici. Děti za písničky dostali od čerta a Mikuláše balíčky se sladkostmi a ovocem. Trošku zlobivé děti dostali uhlí a slíbili, že se polepší. Spadli na anděla, Mikuláše nádavkem, obměňoval pohlavkem. To se povedlo! To se povedlo! Prosím, to máš dva balíčky, tak. Čerte, to musíš. Já se teď nebojím. A dostanete se, když byli hodně. Je tady někdo na bonek? Jdemo domů. Jdemo domů. Ta holčička nemůže zlobit, víš? Tak, tak. Děkuji. Prosím. Děkuji. Prosím. Já tam mám Prosím. To je ten Rudolf a ošivilost. No. Já jsem dětem říkala, že přijde čertík a že bude kouzlo. On tu byl včera takhle malý. Můžu, jo? No, koukejte, hele. Můžu, jo? Dojíme sem. Je větší. Krásnější. To je hodný čert, on poslouchá, vidíte. To je hodný čert, to je hodný čert. Ani malinko. Pojď sem, Maťo. Ani maminku. Ondra je šikovný. Tak to je dobře. Tak, Maťo, pojď sem. Řekni Peťo, děkuji. Tak, Peťo, dostane. Taky dostane. Taky dostane. Taky dostane. Taky dostane. Taky dostane. Máš dva, do každé ruky jeden. Do každé ruky jeden. Nerozbavová. A kdo nemá? Adelko, pojď. Dají, pojď. Dají, a dívo.